Ahoj, já jsem Máky a chtěla dneska se usímku, mám tady naše kouzelníky. Točím to akorát hned vlastně po tom prvním dílu, akorát natočila jsem si tady už jeden celý díl a mně se to nenahrálo. Takže musím koukat, jestli se mi to nahrává. Smůla, pech. Jinak přestěhovali jsme se teda do toho nového města, trošku jsem si to tady celý vybavila, jinak. Dala jsem tam nový podlahy, nový nábytek a vlastně máme tady úplně nové věci. Což je vlastně, ukážem si to, celá kuchyň, vypadá to úžasně, hlavně ten emerald a jak to je prostě do toho bíla zlatýho jsem si dala, jedinou lednici tady mám jinak. Jinak luxusní židle, fakt, krásný design si myslím, a i postele jsou úžasný, sice spí mi každý zvlášť. No, sice je vyspalej, ale to nevadí. Koupelna, koukejte na to, to je úplně boží, teda ta vana není k tomu, jo, ale ta se mi tam hodí, protože je dost zlatá. Úžasný design, fakt se mi to strašně líbí. Samozřejmě i nové věci. Krásná knihovna. Máme tady úžasný krb, z kterého jsem vlastně chytla. Což bylo úplně na prd. A máme tady i vlastně... Teďka mi vypadlo, jak se to jmenuje. Kotel, kde vlastně děláme lektvary. Můžeme tam samozřejmě i vařit, ale děláme, experimentujeme. Vlastně děláme lektvary, které se nám dávají sem do inventáře. A máme tady vlastně knihu lektorů, to si ukážem. A samozřejmě máme to úplně stejně jako je u upíru nebo u slávy. Tak získáváme body, učíme se a dáváme si body. Vlastně já jsem si tady vybírala mezi vědění a magie. Pak mám super míchačka, což jsem si tam dala, protože rychle připravujeme lektvary, což teďka zrovna děláme, vlastně celou dobu, vybíjení. Pak tady máme báječná sběratelka a experimentátorka, to jsem si původně chtěla dát, ale dali jsme si tam zatím tu míchačku, samozřejmě budeme pokračovat dál. Jinak máme tady knihu kouzel, kde objevujeme, si můžete všimnout, tak tady máme alchymii. Děláme vlastně lektvary. Máme tady zatím udělaný ty nový, takže teda ty základní, takže štěstí, naplněné potřeby, ty jsou úžasný. Nevolnost, pohotové mysli, to vlastně rychle se učíme, což jsme hned udělali asi 3 lektvary během chvilky, což bylo úžasný. Kouzelné aury, okuslicí aura, tu jsme zkoušeli. Emociální stabilita. To je napřed, to jsem taky zkoušela. A vlastně tady jsou další, který ještě nevím. Praktickou magii, nebezpečnou a magii a neskrotnou magii. A to máte vy do dalšího dílu za úkol si vybrat. Jednička je praktická magie, dvojka je nezbedná a neskrotná je trojka. Vyberte si, co chcete, aby jsme dělali. A to budeme dělat. Těším se na to, co vyberete. Jinak koukala jsem i vlastně na práce, jestli jsou nový nebo ne, tak nejsou, což je škoda, ale co se dá dělat. Nevadí. Venda je taková valenda. Bohužel koukala jsem se i na počítač, jestli něco je novýho nebo tak. A taky není. Což je trošku na prd, že tady vlastně nic nemáme. Na ministerstvu práce. Hustý. To nevím, jestli to bude asi nový, protože to si nepamatuju, ale zkusíme to. Práce nejsou, což je na prd. Vlastně jsem říkala i v minulém díle, který jste vlastně neviděli, protože jsem, jaký je váš titul, zadejte popis práce. Hustý, no tak to si uděláme pak někde jindy. Je na prd, že je ta zima, takže vlastně jakože nic nemůžem se nějak extra podívat, ale doufám, že vlastně, že tady budou nějaký nový rostliny, což... jsem zatím jako tak bádala a nic moc jsem nenašla. Vlastně v okolí tady máme jenom 2 rodiny, jeden nějaký pozemek a jakoby, myslím, že bar nebo něco takového. A pak jeden volný pozemek, kam jsem říkala, že bychom se mohli někdy přestěhovat. Samozřejmě ne hned, asi v průběhu dílů. A jinak měla jsem tady uvítací výbor. A to myslím, že asi je vše, bych řekla. Myslím si, že jo. Asi co jsme vlastně stihli za minulý díl, který jste neviděli bohužel, a já se tady s tím srala. Pardon za tyto slova, ale je to tak. Jinak máme tady v inventáři, jestli je čaroděj, tak máme samozřejmě, děláme lektvary, který vytváříme, tak se nám automaticky dají do inventáře. Samozřejmě tady máme i krystal, který je vlastně buď cesta do kouzelné říše, anebo zničit.
Pitokámen. Divný jméno. Ale do té říše se podívám až v dalším dílu, protože nemůžeme si všechno hned říct v tom druhém, že jo? Musíme si něco nechat postupně na další díly. To by pak nebylo ono a bylo by to na prd, že jo? Už by to bylo takový... Vlastně nic neobjevujeme a hrajeme prostě si míky. Takže tak to beru já teda aspoň. Takže nechám jí hezky lektvarovat. Dělá se nám papu, tak samozřejmě se hned najíme. A musíme si samozřejmě... Ne, zatím si nejdu zakecat. Samozřejmě musím Bendu a Maki seznámit, protože mi to zatím moc nejde. Nevím, asi mi to moc nejde, ale prostě fakt to je na prd. Já myslím, jako, že si sedneš. A ono jakože ne. Tak si budeme povídat. Takový, nevím, Venda je takový jakože... Ne, neříkej mi toho. Já takový jako odstupnej mi přijde, takový jakože má odstup ode mě, což je trošku asi na prd. Ale zkusíme to udělat tak, že má flirtující náladu, tak bychom mohli zkusit ty balící hlášky. Samozřejmě, když se koukneme na simíky, je tady magie, tak dáme dát lektvar, takže jim dáte ty lektvary, co vlastně vy máte, můžete to zkoušet na jiných simíkách. Takže to zkoušela jsem jenom ten flirtující lektvar, což si myslím, že uspěl. Jakž tak šlo to. Ne, že by to bylo něco extra, ale aspoň něco. Kam zase jdeš? Kam zase jdeš? Já se s tebou bavím. Dáme zase flirtovat. Musíme je trošku jako seznámit. No ale furt mě jako zaráží, jak vlastně budem... Jak vlastně získáme to, aby se z někoho stal čaroděj? Na to se těším, pokud to jde. Teda doufám, že to jde. Když tak Venda prostě bude nečar. Neboli mudl. Venda se tady už stěžuje, že ne? Hold, jako když se nic nebude dělat, tak smůla. Teď už to musím říct, že už to vypadá nejlepší na... Jak to říct? Vypadá to lépe. To mezi Vendou a mnou, vlastně. Jo, zatím to vede. A když si můžete všimnout Venda, tak ona postavu nemá, tady se nějak přilepšil. No nečem tak blbě. Ale ne, sluší mu to samozřejmě. A zatím nám teda teďka musíš se nechat, že dobře. Dali jsme si první pusu. Teď už to máme na jednom háku. Co? Vlastně teďka už bychom mohli zase experimentovat. Mendo, to bylo vše, co jsme chtěli. S Vendou bychom se mohli pak Ne, nemůžeš se stavit. Jo, je to ta z toho města, ta nějaká člověčina z nějakého jiného domu. Naučila jsem se nový. Co jsem se naučila? Aha, nic. Jo, máme vyšší úroveň, co? Je takový zvláštní, jak tady jako není jako úrovně. Jakože tady to nemáme. Jinak, kouknu se, co máme tady. Vydejte se do kouzelné říše. To uděláme v dalším dílu. Za chvilku budeme moct zase mít další vlastně úkol a Vendovi bychom mohli najít jakoby práci, že jo? Nemyslím najít práci, vůbec nevím teda, co s Vendou budu dělat. Já bych řekla, že nic moc náročného by to nebylo, takže bychom mohli dělat. No, co jsme ještě na volné noze, i když... Co jsme ještě vlastně tady nemáme? To je takový nic moc. Manuální dělník, ne. Tajný agent, ne. Sportovec, že by byl sportovec. To celkem jde na tu jeho korbičku, že jo? Hledáme z Vendy sportovce. Samozřejmě asi budeme musím pořídit cvičící přístroj. Dobře, bez toho se asi moc neobejdeme. Takový naprt. Tak co mu tady dáme? Tohle by se mu se mohli dát. A samozřejmě bude to mít venku. Bude cvičit venku smůla, prostě bude cvičit venku. Tohle je nový, jsem si všimla, to si nepamatuju, že by tam bylo. Teda jakoby už v tom moři to bylo, ale vím, že jsem to tam zjistila nějak, když jsem hrála. Jen tak. Kdyby se svoblíknul, tak by ti zima nebyla. Tak jsem to tam našla, že to tam vlastně je.
Je škoda, že vlastně, když jste jakoby kouzelník, tak se nedá udělat jakoby nějaká práce pro ty kouzelníky, že by se jenom otevřela, což je škoda, ale co se dá dělat? Třeba jako učitel kouzel by se mi líbilo. Ale to tam asi není, si myslím, což je škoda. Jak jako už neexperimentuješ, experimentuj. Za chvilku máš bejt. Se naučila co? Všechny recepty na lektvary. Tak se koukneme na knížku. Lektvary, což je umíme. Furt to stejný. Takový jakože naprd. On se šel vykoupat, asi mu byla zima. 50%. Já chápu, že ti byla zima, no. Tak ti tam dám i běžící pás, budeš mít teda v doma. Když teda nedáš, hrozný. Dáme mu ho sem. Tady místo je. Tak cvič. Jen do cvič. Já bych se taky mohla oblíknout. Trošku mi vadí, že se vlastně ty lidi neoblíkají, což je takový naprát, ale co se dá dělat. A možná bychom mohli udělat... Mohli bychom udělat připravit lektvar. Proč to nejde připravit? Jo, aha! Já budu muset mít získat brambor. Ha, brambora, to tady nebylo. Aha, takže si budeme mandragora, kde jsi mi jako vzala. Já tady mandragoru nemám. Jo, mám, hustý. Hustý, takže my si budeme muset zasadit rostliny. Sakra, kde to mám udělat? No nic, jdu se podívat, je tady skleník, vypadá takový, jo? Takový naprd. Říkat, není něco venku. Já myslím, že tady skleník ještě nejde, to šlo ve dvojce. To je naprd. No dobře. Tak si sem jako dáme takové balíčky. Ty si všechny otevřeme. A vlastně máme tady i balíček kouzelné rostliny pro začáteční, což je super, to si všechno otevřem. Samozřejmě a určitě tady budou i nějaký special pack. Dobře, a budeme si sem, samozřejmě si sem dáme krásné, dáme to do těch. Takový napad, že to musíme zalívat. A tak jo, třeba se nám tam budou otvírat nějaký díty. Zatím necháme hezky tři. Jo, a já jsem říkala, že bych si mohla vlastně pořídit pořídit na to mění počasí. Ale už zase nevím, jak se to jmenuje. To je takový haha, napadat. Nemohlo by to být tady? Asi něco. A! Sice, mohli bychom si sem dát takhle krásně, jakože i včeličky. Tenhle strom se mi tady nelíbí. Ale včeličky si tady nechám. Oh, India. Bohatka, to je hustý. No nic. Ok, teďka mi to chvilku trvalo, nemohla jsem to najít, ale dáme si tady jasné nebe. Dala jsem si sem hezky včeličky, samozřejmě tohle, a teda na to počasí. A vlastně máme tady hodně věcí, což já potřebuju, aby bylo jaro. Ale já myslím, že tady nejde, aby bylo jaro. Což je naprd. To je naprd. No nevadí. Dáme si tam jasné neby. Ať je tam krásné, jasné neby. A dáme si něco... Já potřebuji prostě teplo, aby bylo. To je úplně naprd. Samozřejmě mohla bych si to dát jako vlna veder. Vlna veder? Sice máme zimu, ale dám si tam vlnu veder a samozřejmě vypnu tohle. Možná by se mi to mohlo roztát a teoreticky bych mohla zasadit ty chytky, což by bylo super. Pro mě výhoda, že jo? Vlna veder a potřebuju na záchod, tak běž na záchod, ne? Bože moje. Samozřejmě, teď, když jsem si udělala už ty, tak můžu naplněný potřeb. Jablko jedno. Já mám jenom jedno jablko, já jich nemám víc. Ne, mám jich 6. Jak to vytvoříme? Nechci se teďka chvilku o ní starat. Jsem trošku líný člověk i v simíkách, ale to vůbec nevadí. Aha, citrony. Tak ty si sklidím. Když je vlna veder, tak proč sněží?
Nechápu. Jasně. Si myslím, že když bychom to vylepšili, tak by se dalo i měnit počasí, ale musíme si prostě počkat. Je hodina. Tak si pokecáme s Vendou. A tak bychom to vlastně mohli tarticky změnit, ale nevím. Nevím. Pokecáme si požádat o dárek. Sice nevím, jestli... to je černý Santa. Černý Santa se šedivýma vlasama a žlutým fousem. Aha. Ho! Počkat, vaše zdatnost v umění magie začíná nabírat. Takže dárkový balíček, Takže tím pádem, máme dva body, tak to se jdem podívat, co je tady novýho. A vlastně teďka jsme co? Akolitka, tyjo, co to je za slovo akolitka? Neofitka, ježišmarja, takže tohle mi nemůžeme. Škoda, to by se musel, jasně, my můžeme pokračovat takhle nahoru, jasně, co je tady? Úsporná příprava. Co máme tady? Územíná magie. Méně. Hledač kouzelných koulí. Tak to si tam taky dám. Co je tady? Bystrá mysl. Kouzelnická osobnost. Intra, které můžete provádět s ostatníkem a získat za ně kouzelnické zkušky. Tak to je hustý, tak to si dám. A vědění je magie, tak tohle dám. Tyhle ty dvě si dáme. Super, já teďka vytvářím teda ten lék. Co je tohle? Sklidit citron, no to pak sklidíme. A budeme pokračovat v experimentování. Koukneme se tady, co tady máme nový, jasně moc věcí. A zatím žádný lektvar nový jsme vlastně nevytvořili. Nevadí, ale určitě si sem dám... Pak si to musím hlavně zasadit. Slít do lahvičky, slít všechny do lahviček. Všechno do lahviček. Čtyři máme, takže z jednoho máme čtyři, což je dobrým. A samozřejmě čušte na to, jak se to doplní, to je hustý. To je luxus, mně se to strašně líbí. No dobře, furt máme zimu, to je na prd, tak to chvilku urychlíme. Vinda si pokocal se Santou. Máme tady ještě něco? Svátečno. A rozbalování dárku, no tak si... Vždyť jsi dostal dárek a nic tady nemáš, smůla. Už máme 100%, máme 100%, doufám, že bude dobrý. Oh. Co máme dál? Objevila nový recept do lahvičky, jeden lektor. Očištění od výhod najdete v inventáři. Tak to se jdem podívat. Co to je? Od výhod. Lektor, který kouzelníkovi umožní, aby si vybral jiné výhody. Hustý. Jasně, takže to se týče tohodle toho. Hustý. Pardon, že říkám hustý furt, ale je to fakt hustý. Já si myslím, že si to říkáte taky. No, já si myslím, že takhle na ukázku, co se týče experimentování, tak jsme pokročili hodně dobře. Máme další, no, tak to se jdem, tak tohle si ještě jako necháme. To je nějaký zelený, to vypadá jak hlen. Když jste nemocný, jak máte zelený Lektvar nuceného kamarádství. Zpřístupňuje sílu prátelské. To je hust. Tak to je taky dobrý lektvar. No, já si myslím, že lektvaru jsme udělali až. Ukázali jsme si vlastně náš nový domeček. Samozřejmě v dalším díle bych chtěla už, aby bylo jaro. Aspoň. Teďka máme nevím, kolikátý den v té zimě. Jo, pátý ze sedmi. Tak určitě budeme zasazovat kytky, vlastně všechny i ty nový. Vlastně jsme se dozvěděli, že máme i novou kytku. Aha, tak dokonce dva. Kořen valerian, což to dřív nebylo, pak teda mandragoru. Jasný, to známe, mandragoru. A zatím třeba ještě bude určitě něco jiného, ale myslím, že tady bychom to mohli ukončit a v dalším díle se určitě podíváme do nového světa. Co jsme tady do... Měli úspěch, mandragora, kořen valerian. Získala, takže máme další. Takže se podíváme do nového světa. Doufám, že se vám to líbilo jako na ukázku a uvidíme se dalšího kouzel a nevím, jestli jsem vám to říkala, ale chci vědět název k této série.
A mějte se krásně a čus.